Takže čau lidi, já vítám dalšího, dneska jsem tady společně s Peťou a Verčou. Ahoj. A s a i Snowem. Okay. Ahoj. A i Snow. To je sněhulák. Snížkem. Má co není podobný sněhuláku, chudák? Jo, a jsme tu u Lona, kdybyste si nefilmili. Hej, bude! Já se tě stopnu. Nemůžeš. Můžu. Žádný stopky nehrajeme. Jako konci projekta. Kolik? 13. Ale no tak. Kdy tě mám ráda? Já tebe víc. Hej, do koho jedeš? Nevím, jak jsi znovu se chtěl. Hej, běž do píče třeba. Nádhera. Ale no tak. Aha. Hej, ale běž někam. Ne, jsem jel. Já jsem mohl. Nemohl. Ne, dobrý, já ještě jsem nabral ty karty předtím, než jsem jedal. Kam se tohle co nejvíc napíču karty, co jsem mohl dostat. On má jedno prostě dvě barvy. On má dvě barvy prostě, ze sedmi karek. To se vyplatí. Rozumím. Tak hrajte třeba beze mě, že jo, taky. No, beze mě taky. No jo, já si zároveň totiž, no. A tak se. A dost. To je zboser, jako víte, co nevadí, ne? Ano, tak. Jediná, kterou jsem měl doslova, hák. Dobrý. Hej, a dost. Prosím, červenou. Hej, a dost, ale oni tam dávají dvě jediný barvy, které nemám. To jsme si nedomluvili. Já nechci. Ne! Já to nevím! Olala, to má dobrý karty, hej. Tak to jsem si pomohl. Co dělal smyčka? Hej. Co to tam je? No super, píč, pětka, to znamená. Ale já jsi taky rád, dejte mi možnost, kurá. Ne, nesmíš hrát. Vem si prosím tě, Peťo. Proč dlouho trvá ty karty, než ji někdo vyhodí? Ona má Uno. No mám Uno. Hej, ale... No, tak to je milé. Jo! Nemá. Má modrou, ale... má modrou. Nedávej tam modrou, nikdo tam nezbírá modrou. Proč má hned bolo se dobrý dám. Let's go. Já si nestěžím, ha. Jom pek krásný, tyho skore. Jsi nějak rychlý, to se mi vůbec nelíbí. O bomba, vole. Dobrý. Ne bomba, vole. Super, vole. Ne! Dobrý, mám. No ty pičo, toho jsou karty. No nápad. Co máš za lubem? Já mám z tebe strach, to tam nedělej. Musíš to jako děláš u ty hry? No to se mi nelíbí. Ty kurva, mě je zle. No dáš, bírej ti kartičky, hele, no ještě. No, nemá modrou. Nemá modrou, jo, takže neháš modrou. Mám zelenou. Teda, musíme nechat modrou. Ne, musíme nechat modrou. No, ale nemám. Musíme nechat modrou. Nemám modrou. On má nulu. Proč si dal nulu? Oh! Co měl, Peťo, okay. co má? Nemá modrou. Teďka pobere 12 karet. Jo. Tak nic. Ha, kokot. Ha. Jo, já tam nestíhal, ty jsi to stíh dobrý. Jdi do prda vlastně, mne. Kamu, můžu jít, to dostat za garbage? Co měla, neví? To ne! Je. Ne! Ty hadě! Ty jsi šarkon! Ne! Ne! Jo! Ne! Dej tam modrou! Jo! Jo. Dej tam modrou, vlastně, dej tam modrou! Já beru jako by, ty jako... Tak... Do prdele. Nemá červenou, že ne? Nemá. Nemá jedničku, že ne? Nemá. Bereš mi. No ona má to čtyřku, ale chápeš? Tak to dej. Dej co mám dát? Co mám dát? Modrou třeba. Musíme vrátit. Jsme piči. Ne. Jdeme vrátit. Ne. To nejde vrátit. Já jsem vyhrála zas. Hej Verču, to není fér. Já jsem master na Uno.
Protože tak rychlý. Je tam vůbec třeba to, že jako můžeme nosit víc jako karet na začátek třeba? No, víc? Lidi, já jich mám moc, ty vole, už na začátku. Ew, no. Ew, no. Co je rapeť, když teďka hrála Verča? Haló? A nevím, si otázku. A jo, mám tu stejnou kartu, chápu. Peťo, nebude hrát prostě. Debe! ty kytko jedna, vybaná. No už já tě nechám hrát. Je tu mezi námi? Ty vole! Tak to se mi líbí. Ne, já mám nulu, chápeš? A víš, co se stane, když dám nulu a mám tři karty? Já budu mít... To... A chceš toto? Dobře, teď se jí hrát bavím. Už tu nulu dám klidně dobrovolně. To je v prdeli, ten bot má uno, toho nemůžeme nechat. No to ne. Ne, ty jsi debil, on vyhraje teď. Já to nemůžu dělat, já jsem na kterou mám. Dobrý, nemá zelenou. To je dobrý vědět, Jo. Uhu. Dej tam tu zelenou. Tak jo, tak ji tam dej. On se nezahraje. Pojďte tam zelenou. Mám trojku, čtyřku a devítku. Pojď tam trojku, čtyřku nebo devítku. To jsi měl říct dřív, já mám trojku žlutou. Víš jo. No. Já to můžu zachránit. Já nemám. Já ho zachráním, ale teďka to se nějak vyřešit. 3, 4, 9. Tak jo. Jo. Dobrý. Teď musíme udržet zelenou hlavně. Tak jo. No nemám zelenou. Ej, proč já nemůžu dát kotina? Ne, modrou ne. Modrou ne. Do prdela. Neber si moje kámo, věř mi. Já si vezmu zpátky, jo, prostě. Se provázejte, stejme s tím jako třeba zahraju. To je fér. Možná... No jasně, fakt ty vole úplně nádherný, miluju ty barvičky tam. Myslím, kdyby, že on mi to dal z nulou. O, ne, do prdele. Hej. Ok, ale no to. To jsme se jakože nedomluvili. Hej, já nechci modrou. To máš dobrý. Tak to nemáš. Když nemáš modrou, tak... Já za svou dobu co hrajem, tak jsem dostal ani jednu měničku směru. A hraj. Víš co? Pojeb se. To jsi stormová, no tak. Jak dlouho to říkáš, ty dlouho hrát? Já nevím, ty pičo. Já tak dobrý karty, ale nemůžu hrát prostě, nedostanu se k tomu. Konečně. To je dobře. Večo, domluvíme se. Já ti dám tyhle karty a ty mi je pak vrátíš. Ne, nevrátím. Když už mi je dáš, tak tě nevrátím. No jo, jenže jsou tam 3 sedmičky. A čemu tě jsou ty karty, když tam je 7? Ne, říkám, no, jakoby, no právě. To tam vyblil. Mám to jako právě. Takže já dám jí, ona to dá mě a já to dám jí a to je piti. Ty parchám. Je, já dost. Já si taky rád. Já to si taky rád. Ne. Tak super, tak jsem se zahral. Já se jdu na mého stůl. Můžeš se kochat. Hej, ale to je. Hej! Ne! Ne, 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 jen po té nejsem za nevzpěl za tisíc karet, prosím. Dobrý. Já jsem taky rád. Já se hodla mít pro to svoje první místečko. Teď tady máš mé 2 sedmičky ještě. Ne, tak ať se rovnou vezmu zpátky ty karty. Ne, jo? To ne. To je si něčí jiný. Jo, to je dobrý nápad. No. To nebyl dobrý nápad. Ty fako, počkej. Ne, ty máš... Počkej. Ne! Hade. Ty hade. Nebo já musím říkat jezdu. Nenarostu. A ty to jsem nechtěl, ty chtěl hrát? Ne, ty si zahraj. Tak děkuji, jsi hodnej. To jako tak nejseš, jako... jak jsi to udělal? Já mě ti zopnul dvakrát. Já nevím, jak jsi to udělal. Aaaaaah! Dobrý. Vypadá, sakra. Aaaaaah!
Ne. Maminko, já budu brečet. No, tady máš, Verčo. No to je fakt milé, Ježíši Mare, děkuju. To zní sarkasticky, já jsem na tebe hodný a ty mi takhle jako oplácíš. Ne, to myslela ze srdíčka. Tak jenom sorovat. Mám to pusa, prdol jsem se a vdechnul jsem to. Co si vdechnul? Ne. Ne. Ona je Mind Games, podle mě on se dal kartu, kterou nemá. Tak je to možný. Pičo to namohlo prostě. Ne. Hej, bacha, má žlutou, žlutou má. Jdem, pičo, pojď. Pičo. No, ty jsi chtěl žlutou. Ježišmarja. Počkej, já nevyhraju. Ty hajzle. Já nemůžu vyhrát. Jak to? To mám sedmičku. Můžeš. Nemůžu. To musí provodit s někým. Mně se běží, mi nikdo nekliká na tomu, no tam. Aha, vem si to. Ty zbry vypanej! Ty se o tom mluvil. Hej, on má sedmičku, máš žlutou sedmičku, máš žlutou sedmičku, zelenou, musíme tam dostat zelenou a já mu tam dám plus dva. Dobře, dobře. Vlastíme, tak já to plním k tobě a vyhraješ ty. Ne, to je v pohodě. Dobře. Kuny. Ta, no. Hej, vlastíme, byliš si kokota. Plus dva. Ale jak to, všichni jsem to tam dvě plus dvojky. Hej, ty máš furt, ty máš tu zelenou, ty jsi jí píchal, kámo. Já máš všechny zelený, až na osmičku. Má Uno, má Uno, má Uno. Ano, má Uno. Píke, nemá Uno. Ale to prčit, a já to dva to mění, už jen... A už ty bere. Vole, co to máš za karty, Péťo? Jsou dobrý, kámo, třeba. Já už nevím, co nevím. Ne, není dobrý, to není ber, ber, ber. Píkej pravo na obrazovku. Sakra, sakra, pičo. Nemá modrou, dvojku. Mhm. Co má, co má? Tak, ne... Má zelenou měničku. Jedničku zelenou. Dofinale. Vrš to říkáš. Má měničku zelenou. Má zelenou jedničku. Ha. To je ale... A má, ale ještě dostat dvě. Hej. Hej! Dober, dober. Nedávej tam... Modrou. Ne! Jo, a máš to ty dole! Jo! Čeku, že s Karemi na ní nemůžu. Stojí ti na druhou? Ano. Na mě na tři. Na druhou. Ne, ty hodně, jsi takový parchan. Chci, že nevíc co měl za karty. Pečo, já přemýšlím, jestli chci, aby si hrál. Vlastně. To si nechci. Dobrý. Ty pičo, já dostal tuhle kartu. Ty hrát. Ty vole. Vole, já si zase beru, jo. Já. Ty vole, já nechci hrát. Já nechci brát. Super, bomba. No Peťo, ty se vůbec nesměj. Nás zase porazil bot. On to prostě vyhraje v ale jediný, kde je tady bot. No protože prostě... Jedna ku čtyři. Protože mě trolíte. Vy berete karty, vy mě dáváte stopky, vy mě prostě berete karty prostě. Jedna ku čtyři. Nebereme ti kartičky. Jedna ku čtyřem. No takže doufám, co na to nevíde, kolik bylo, jo. Nezapěte všichni, no tak to zodběro to, ahoj. Peťo, řekni čau. Ne, že to nečko nečko.